Dobrá zpráva míří z Prahy do našeho regionu. Ministerstvo dopravy, potažmo česká vláda, určili priority pro stavbu významných dálnic. A tato strategie se úzce dotýká dálnice R49 z Hulína do Fryštáku a dále také dokončení obchvatu Otrokovic. Ten by se měl podle posledních informací začít stavět nejpozději v roce 2017. Z těch špatných zpráv, že novelou zákona o dopadu na životní prostředí, takzvaná EIA, jsme se dostali do situace, že vlastně všechny ty stavby budou znovu posuzovány z pohledu životního prostředí, což se samozřejmě dostává do výrazného skluzu, tak samozřejmě byla velmi potom příjemná zpráva v tom, že došlo k jakémusi dohodnutí, že R49 bude tady v našem kraji jako pilotně posuzována, což samozřejmě zkracuje tu dobu, kdy budeme moci v těch stavbách tady pokračovat. Ale problematika a já se ve Zlínském kraji bezprostředně týká také úseku R49 z Hulína do Fryštáku a D55 z Otrokovic. Ten obchvat, oba dva úseky měly být zahájeny už letos, ale bohužel s ohledem na EU se to komplikuje, nicméně jednání s Evropskou komisí ještě stále probíhají. Pokud se to nepodaří, tak jsme připravili záchranný plán, kterým se budeme snažit ty dopady minimalizovat toho případného opakování EI na dotčené stavby. A to tak, že vlastně při tom opakování toho procesu se bude vycházet z už připravené aktuální projektové dokumentace, takže se nebude vlastně začínat úplně od nuly. Děláme v každém případě i společně s RSD maximum pro to, abychom urychlili ty jednotlivé části D49 na maximum, ale taky se musíme řídit platnými zákony, takže máme trochu svázané ruce. Vzhledem k tomu, že vlastně ta jednání stále ještě nebyla uzavřena, tak v tuto chvíli ještě mluvit o nějakých termínech je předčasné. Každopádně to opakování celé té EI vychází přibližně na jeden rok, ale může to být i doba delší. Záleží taky s ohledem, jak se podaří rozběhnout ty věci všechny naraz. Tak jsem už předeslal, tak se nebude začínat úplně od nuly, ale budeme vycházet z již připravené aktuální projektové dokumentace. Takže může to být rok, může to být případně i víc, ale budeme se snažit o to, aby to bylo co nejkratší, ale pořád taky ještě doufáme, že ta jednání s tou Evropskou komisí může dopadnout dobře. Ono to bylo vybrané, protože jednak se kolem toho hodně pracoval, jednak nám nahrává jedna významná věc. R49 patří do mezinárodní sítě TNT. To znamená, že to je v zájmu Evropy a tudíž není možné tuhletu stavbu, byť by možná i rádi někteří ji odsunuli. Odsunovat nelze, protože je to ve vybraných stavbách Evropy, takže to nám hodně pomohlo. Jednosměrka na Mostní ulici rozvířila diskuzi o jejím významu. Někteří řidiči si myslí, že je zbytečná. Řada obyvatel ulice zase jednosměrku podporuje. Proto jsme se přímo na místo vydali s místostarostou Otrokovic, aby celou záležitost okomentoval. Stojíme nyní na ulici Zámostí, která ještě do konce února tohoto roku byla jednosměrnou ulicí, to znamená, že se jezdilo pouze tady 200 metrů a pak už byla vlastně jednosměrka, to znamená přejezd byl potom z vrchní strany od ulice Hloškovy a Čechovy, protože to proběhlo v rámci průzkumu na základě nějakých podnětů občanů už v roce, myslím, že 2013, tak probíhal, nebo 14 a probíhal roční průzkum. Teď, aby jsme měli relevantní data, tak bylo slíbeno v té době, že průzkum proběhne i opačné směru, to znamená, teď je to tak, že jednosměrná ulice z této strany, to znamená ze Zámostí směrem k Čechově a Hloškově, to znamená auta z vrchu už jedou v jednosměrce, čili už z vrchu nemůžou. Navíc zde přibyl pruh pro cyklostezku, cyklisty, takže zkoušíme i tento nový model, je to první v Otrokovicích. Uvidíme, ten průzkum bude probíhat rok, tak uvidíme, jaké vyjdou data, pak se na základě toho budeme rozhodovat, který směr vlastně ten směr zůstane zachován, jestli ze směru Hloškova Zámostí nebo Zámostí Hloškova. Vestibul městského úřadu Otrokovice patří nyní dětem, konkrétně kresbám s dopravní tematikou. Uskutečnilo se zde totiž vyhlášení soutěže, kterou pořádá odbor dopravy a děti při ní musí namalovat kresbu s aktuálním zadáním. Dětskou výtvarnou soutěž vyhlašuje město Otrokovice od roku 2009. Nazvali jsme ji Bezpečně na silnicích. Letošní ročník nese název Přes hory a přes pole, jedou všichni na kole. A cílem této soutěže je připomenout si nebezpečí na silnicích, v ulicích, které hrozí každému, kdo nedodržuje pravidla silničního provozu, a chceme tím vlastně apelovat na to, aby se obyvatel Otrokovic
díky dětem i zamysleli nad tím, co je pro ně bezpečné a jak se mají chovat. Dětskou výtvarnou soutěž vypisujeme pro 3 kategorie, v letošním roce jsme ale přistoupili i ke stanovení 4. kategorie. První kategorii tvoří děti mateřských škol, kdy formát i technika kresby je libovolná. Druhou kategorii jsou děti ze základních škol první a druhé třídy. Tam už jsou limitováni, že se musí vlézt svým obrázkem do velikosti A3 a mohou kreslit či malovat. Třetí kategorie je kategorie určená pro 3., 4. a 5. třídu základních škol. Zase omezená technika i velikost A3 a technika malba kresba. Pro letošní rok nová kategorie, 4. kategorie, neboť se nám zapojila základní škola speciální a praktická a proto jsme zvolili i tady tuto kategorii pro ně. Já jsem rád, že i touto výtvarnou soutěží přistupují k té bezpečnosti, zejména na kole, zodpovědně, protože spousta těch obrázků má ty cyklisty s přilbou, někteří mají i ty odrazky, někteří tam provádí kontrolu před vlastním zahájením jízdy. Je to důkazy toho, že jednak ty školky začínají vštěpovat, že na silnici je potřeba se chovat taky ohleduplně i dbát na tu svou bezpečnost. To znamená opravdu ty přilby, kolikrát to může opravdu zachránit život, to znamená nejenom přilby na kolech, ale i na lyžích by měli, když to vezmu na nedávno skončené zimní období. A město určitě podporuje a bude podporovat takové akce, kde bude docházet k té osvětě, k té prevenci, protože samozřejmě nejlepší a nejlepší je prevence. Potom, jakmile nastanou nějaké neštěstí, průšvihy, už je pozdě. Takže je to jenom dobře a určitě se těším na další ročník a na skvělé obrázky našich malých výtvarníků a opravdu jim gratuluji k úspěchu, děkuji všem a jsou suprovní, jo? Díky. Tak, Deniska tady asi není, nevadí. Tak, Natálko, já bych tě chtěla teda poprosit, dokážeš mi najít svůj obrázek, který jsi namalovala? Tak, tady ten velký, tak ten je nádherný, za ten si zasloužíš cenu, a kterou ti předá pan místostarost. Tak, tento obrázek Natálka pojmenovala Jedeme na prázdniny. My jsme ho vybrali z toho důvodu, že se nám hodně líbila ta koláž s tím atlasem. To znamená, ona to opravdu vzala, že jede do celého světa na tom kole. Jakub, a ukážeš nám svůj obrázek? No pojď blíž. Tak ten je nádherný. Taky si za něho zasloužíš ocenění od pana místostarosty. Kubův obrázek a obrázek nese název Zvládnuto, takže zase tady jsme opravdu ocenili to rozložení v rámci celého výkresu a to, že tady má jako řekněme jeden z mála dětí z mateřské školky ten cyklista přilbu. Pravděpodobně, že to je přilba, ale je to přilba, že jo? Maminka kýve, určitě je to přilba. Nebo leninka. Takže děkujeme. Tak z druhé kategorie bych poprosila Šárku Štěpáníkovou, jestli mezi námi, Adriánku Tománkovou a Sárinku Kašíkovou. Tak pojďte mezi nás, děvčata. Tak, Šáry, ukážeš nám ty svůj obrázek a řekni mi, jestli si ten obrázek, jestli si na to přišla sama, že chceš, aby takový byl. Nebo ti někdo poradil? Sama, tak si moc šikovná a za to si zasloužíš cenu. Tak, obrázek Šárky nese název Přes hory a přes pole, jede Šárka na kole. Taky se nám to líbilo barevně a taky jsme tam zohlednili i to, že na kole jsou odrazky a Šárka má na hlavě přilbu. Takže děkujeme za výchovu. Učitelka poradila. Trošku ti poradila, to vůbec nevadí, protože jsi to zvládla krásně a taky si zasloužíš cenu. Tak, tady obrázek Adriánky nese název Jízda za sluncem. Opět vítězí u mě to, že na kole má odrazky, má na hlavě přilbu, jede po správné straně silnice a beru to tak, ano, vyjíždí z města ven za sluníčkem. Takže děkujeme moc krát. Tak a Sarinko Kašíková, ty nám taky ukaž svůj obrázek, najdi si ho, ať ho všichni vidí, tak je krásný. A to by položím úplně stejnou otázku.
Sama jsi vymyslela, co budeš malovat, nebo ti někdo pomáhá? Sama. Tak jsi moc šikovná a taky zasloužíš cenu. Obrázek Sáry se jmenuje Dej pozor a já než abych to komentovala, Sáry, můžu tě zdržet na chvilku? Můžu se zeptat, ten obrázek, trošku nám ho můžeš popsat? To je, jak máme dávat pozor na silnici, že máme chodit na zelenou a ne na červenou. Tak, výborné, děkuju. Okomentovala to nádherně. Kdo ti pomáhal? Kdo ti to vymýšlel? Sama, ale ty potřeby mi pomohla kamera. No tak, ale to je krásné. Opravdu moc pěkné, zasloužíš si cenu. Tak, já k tomu obrázku. Veronika nazvala svůj obrázek Ke koním na kole. Takže zase celkem nás zaujalo to rozmístění na tom obrázku, barevnost a taky skutečně bezpečnost toho cyklisty. Zase má přihu na hlavě, takže děkuji moc krát. Adamky, tak ty nám ukaž svůj obrázek. Tak ten je krásný a přiznej se, kdo pomáhal tobě? Nikdo. Nikdo? Tak to jsi teda skvělý malíř. Mně se strašně líbí, jak dokážeš namalovat cyklistu, jak sedí. Já bych třeba tady toto nikdy nedokázala, u mě by to vypadalo, já jsem ti to vzala, že? Já jsem jí to ukradla, ona by to totiž taky nedokázala. Takže proto to bylo jedno z kritérií, proč jsme se rozhodli ocenit právě tebe. Prosím. Tak, Adamova práce se jmenuje Jízda do hor. Jak řekla kolegyně, ano, na ten věk nás to opravdu celkem dostalo, to, jak krásně vystihl jízdu na jízdním kole. A zase jsme u toho, minimálně má aspoň přilbu na hlavě, což je důležité. Takže děkuji moc krát. Tak, Lukášku, ty nám ukáž taky svůj obrázek po chlopce. Tady tento. Je moc pěkný a tobě pomáhal někdo, nebo jsi to vymyslel sám? Trošku kámoš. Nevadí vůbec. Je to moc pěkné. Pojď, zasloužíš si cenu. Tak, pana Lukášův obrázek se jmenuje Nahrad na kole. Já si myslím, že by se teda, když se přiznal k tomu, že mu pomáhal kamarád, tak by se měli s kamarádem podělit do tu odměnu. A taky je pěkné skutečně, jak vystihl bezpečnost toho cyklisty a i to barevné provedení a dokonce tam svítí i semafor na zelenou, takže je tam kombinace těch bezpečných prvků a toho bezpečného chování. Takže já moc krát děkuju za tu práci. Tak a posledním vítězem a oceněným je Krištof Potočný. Řekni nám, který je tvůj obrázek. Určitě to bude. Tak je moc pěkný. A tobě někdo... Já jsem tu za bráku, takže... Jo, ty jsi tu za bráku. Ty nic nevíš. Nevadí, tak víš co? Tak pozdravuj bráku, vyřiď mu, že je moc šikovný. Cenu dostaneš teda ty, ale ne, že mu ty kokinastama všechny sníš po cestě. Jasné, já mu zavolám zítra. Takže obrázek Krištofa se jmenuje kontrola kola před jízdou. Byl to opravdu jeden z výborných výtvarně zpracovaných obrázků, které nám dodala tady tato škola. Já si myslím, že je potřeba i tyto děti zapojit do akcí, které jsou pořádány na území města Otrokovice. A tak jako každý řidič si kontroluje před jízdou své auto, nebo by měl kontrolovat, tak to samé se týká i jízdního kola. A já děkuju Krištofovi, že i na toto nezapomněl při zpracování té práce a že uchopil i toto téma bezpečně na silnicích. Takže děkuji moc krát. Ve Zlíně se předávala cena pro osobnost neziskového sektoru Zlínského kraje. Jinak řečeno, hledala se osobnost, která nejvíce pomáhala lidem, ať již by za to cokoliv očekávala. Zcela poprávou si tuto cenu odnesla Zdena Wasserbauerová z Otrokovic. Ta už řadu let vyhledává nové dárce kostní dřeně. Například jen při loňském ročníku Barumček Rally Zlín a akce Jedu na dřeň dokázala přivést do registru dárců téměř 600 lidí. Celkově už jich dokázala získat přes 7,5 tisíce.
Potěšilo mě to, ale já si myslím, že všichni nominovaní jsou vítězi, že já nejsou jediný vítěz, protože každý, kdo pro někoho něco dělá, takže patří mu to vítězství. Toto ocenění se tradičně předává na půdě zlínského magistrátu, který je v čele s primátorem Miroslavem Adámkem beneficím a různým akcím na pomoc těm, co to potřebují, vždy otevřený. Pán doktor Adámek mě velice pomáhá, několik let se s ním znám a vždycky jsem tu našla podporu. Takže vzácné je u něho to, že přestože je tolik let v politice, kdy někdy se nemluví o těch politicích dobře, takže on si zachoval takovou tu lidskost a svoji tvář, toho si velice cením u něho. Ve Zlíně se tak koná řada známých akcí, jako například cyklotur na kole dětem s Josefem Zimovčákem, ale i menší akce, které pomáhají, třeba jako akce Daruj krev s primátorem. Je to strašně malá věc, ale je to obrovský dar podle mě, protože znám to, na sále jsme kolikrát na chirurgii čekali na půl litra krve jak na smilování. Podporu větším i menším benefičním akcím vnímá město Zlín jako potřebnou a snaží se pomáhat mimo jiné i propůjčením prostoru magistrátu, jako například u tradiční akce spojené s prodejem vánočních růží a podobně.